Ještě před začátkem videa bych chtěl poděkovat ViewSonicu za sponzora dnešního videa. Kdybyste náhodou hledali monitor, tak odkaz v popisu videa. Vítám vás u té hry. Dneska vete hraju, takový šušenk vete vysvězovat jeden obrazec. Squid Game, ukážte mi, o co se tady jedná. Oč tu běží, proč to všichni teď sledujou a proč to všichni teďka natáčej a hrajou? Chci znát odpověď. A možná bych se mohl na ten seriál prvně podívat, než si to jdu zahrát, ale to nevadí. Hele, všichni to hrajou, jo, jaký to je super trend a tak dále, ale nikoho jsem ještě neviděl, že by to hrál, a když by věděl, o co jde. Tak tady jsem, Diškať, jo? Čau. Tak, jsem tady. Jinak mé jméno oceňte Robloxák Vítěz.cz. Já netočím Roblox. Ne, v žádném případě. Haló, proč jste tady všichni? Takhle, upřímně, samozřejmě, nejsem úplně jde. Vím jako lehce, o co tam jde, s tím, že z 99% z toho jsem viděl na TikToku z nějakých best of momentů, jo? To je prostě všechno, co jsem viděl, takže asi nějak takhle jsem informovaný. Jo, vím, že tam je nějaká holka, která se prostě otáčí a střílí. To je všechno. Pak vím, že tam jsou sušenky, jo? To jsem viděl u Johnnyho na TikToku. Shoutout Johnny. A to je tak všechno. Hej, může už mě to nějak pustit do té hry, nebo jako co se děje? Víš co, vole. A dost. O, jsem 001. Let's go. Já jsem number one. Museli jsme lehce změnit hru, jo. Musím jít sem nebo kam. Game starting. To je ono, proč tak křičí. Proč ta hra tak křičí, já se bojím. Halo, tak game starting, tak to už by mohlo fungovat, ne? Hej, v životě jsem neviděl takovýhle přetlak u nějaký hry, tyjo, fakt. O, já už hraju, nevěřím tomu, ježišmarja, tady padají lidi normálně z toho. Co mám dělat? Jdu. Hej, je super, vole, super hra. Pokus číslo 2, jo. Vůbec jsem neumřel jako první, hele, protože já jsem jednička, vidíte, já jsem, jo počkej, oni jsou všichni jedničky. A sakra, jsem si myslel, že jsem originální, něčím zajímavý, oni jsou všichni jedničky, jak to je o ničem. Tak, o, zase ty vole, pyramida, tak co mám dělat, dobré. O, já žiju. Let's go, jsem borec. Dobrý, jedu jak nic. Ne, já jsem se nechtěl pohnout! Hra mě dovádí normálně k depresím. O, počkej, tohle je nějaký víc propracovaný, mi přijde nějaká lepší grafika, to máme i staminu. Hustě. Dobře, tak tady mi to určitě půjde. To bylo tím? O, už se to otvírá. Výborně, takže začínáme novou ságu. Výborně, teď, co to je? Co mám dělat tady? Co, halo? Se vyfotím, jasnačka. Dám nějaké selfiečka. Výborně, jsem tady, na čáře, čekám. Jsem připraven. Hej, ty máš úplně stejný háro jak já, čau. Nazdar. Ty vole, jsi moje ztracený dvojče, tak dlouho jsme se hledali. No konečně, co tady děláš? 3, 2, 1. Green light. Žiju, je to dobrý. Tak pojď, už se otoč se. Je to dobrý, to jsou postřej. To mám z toho Call of Duty a Counter Strike. 1000 hodin nahráno na všem. Vím, jak se to hraje, ne? Roblox, super, to stejný. To proč jsi... Výborně, ježiš, tohle to je ten flash úplně vždycky, ten mě fakt štve. Dobrý. V pohodě. Dobré, běžím. Nemůžu nějak... Můžu běžet. Oh. Jsem skoro první. Dobré, ježiš, já jsem borec. Co tady máte za trpaslíky? Tyhle, to je napínavý. Běžím. To dám už do cíle. Oh! Můj bože, nech mě už jít do toho cíle. Já byl první v cíli. Já jsem talent na tuhle hru, já jsem se narodil pro tuhle hru. Otoč se! Jsem tam! Vítěz je první v cíli. Yes! Dobré, počkej, to je všechno jako? No teď mám mít nějakou jinou minihru, ne? Nějakou jinou gamesku. Jo, já už mám jako jeden win a to je všechno, jako já hraju jen tuhle tu minihru tady, jo? Ne, to se musí střídat, to je blbost. Halo, já chci hrát i další minihry. Pusťte mě tam!
Next Squid Game Honeycomb. Nevím, co to je, ale bude to určitě nějaká super zábava. A, ah, počkej, už nám to začíná, už nám to začíná. Já nevím, co mám, proč jsme tady dva? Co mám dělat? Oho, tady můžu na tutu? Hej, já chci nahoru. Vylez. Dobře, špláš. Tak to je pěkně vončám, co je se sklouznu. Tak to nic teda. Hej, brácho, řekni mi pravidla této hry, prosím tě. Proč se mě běžíš revolverem? Já vůbec nevím, co v té hře jde, jako jo, takže. Co mám dělat? Já nevím, co mám dělat. Oh, press to stop. Počkej, jak ale? Jak press to stop? Jo, počkej, já musím... Jak se to ovládá? Press to stop! Mačka, presuju! Já nevím čím! Ta hra je retardovaná, já nevím, co mám zmáčknout. Press to stop, jo, aha, jo. Hej, můžeme se přestat o tom bavit, prosím vás. Ono je brzo ráno, prosím vás, nechte mě na pokoji, jo. Hele, jakoby... dobrý, vyhráli jsme, je to tam. Red light, green light, zase. Proč znova, však já jsem teď vyhrál, já bych chtěl pokračovat v nějaké dobré minihře. Proč zase jako, víte, to už jsem hrál, já jsem postoupil, já chci vyhrát pořádný ten macatý cash tamhle. No tak to je o ničem, když jdou takhle furt dokola. Dobré, tady zase blazknu, klasicky známe, proběhneme, stihneme je kamera, a stihne ty vole, chytrá. Dobré, hele, co se stane, když poběžím už teď? Aha, tak nic, tak dobrý. Teďka, hele, zkusíme tam doběhnout zase jako první. Tahle hra je úplně easy. Čau Sofia, ty vole, teď nějaký Ital, čau! Já chci běžet, nechte mě běžet! Podupu ti plešku! Běžím! Sakra, nedošla stamina. Ooo, kámoši moji! Vy jste všichni vedle mě umřeli! O můj bože! Dobrý, tak to už se docela protřídilo. V pohodě, běžím, mám staminu na full, nemá šanci. Běžím, vidíte? Proč? Běž dál! Já jsem borec. Vidíte, jaký jsem, já jsem se narodil pro tuhle tu hru! Pojď, pořádně tě, ty vole, vyskvituju. Squid Gamer, Vítek, CZ. Běžím do cíle, rovnou. To dám. Ještě ne, prej. Oh, tamhle nějaká obřině. Už jsme tady v pěti. A Vítule má velký náskok. Tohle kdybych prohrál, tak jsem hodně smutnej. Tak otoč se! Já se chci ještě naobědvat dneska, výborně. No, Vítulda the winner, chicken dinner, winner jsem prostě nejlepší Squid Gamer na světě. Let's go, co víc si přát.